Tak Mercedes-Benz je vlastně nejstarší automobilka a já mám Mercedes hodně rád. Vyrábí hodně kvalitní auta, vždycky se o to snažili. A teďka jedeme ve 190, která se začala vyrábět v roce 1983. Tohle auto i na to, že je hranatý, tak mělo v té době nejnižší soustředitel odporu vzduchu 0,33. A to auto jede hodně slušně. Na vzadu to má více prvek, což hodně aut nemělo. Myslím, že 190 byla i první, která by více prvek vzadu měla. A jde to hodně znát, auto v těch zatáčkách sedí neskutečně. A hodně si to lidi staví i na závry do vrchu, protože na tom podvozku, prostě když to postavíte, tak to auto sedí úplně brutálně. Dáte na to trochu nižší podvozek, trochu lepší gumy a s tím autem se dají docela dobrý bomby. 190 jako taková vyráběli jenom sedanu. Když to vezmeme E30 od Bavoráku, ta dělala všechny karoserie, ta to dělala v kombíku, v kupéčku, dokonce i kabriolet. 190 byla jenom sedanu a Mercedes vám vlastně jako kupé nabídl jenom 124. Nic jiného nebylo, mohli jste si koupit ještě dobrý, ještě jste si mohli koupit jakoby kupéčko od SK a nebo SLO, ale ty byly finančně někde úplně jinde. Takže Mercedes vlastně měl jako kupéčko jenom 124 a 190 žádný kupéčko neměla. Tak změnilo se to ale o pár let později, v roce 97, tak vlastně Mercedes nabídl model CLK a na ty se dneska podíváme. Takže dneska tady máme dvě generace CLKčka, první generaci, což je 208, v tomhle konkrétním kuse je 3.2 atmosférický motor do Včka, má to nějakých 160 kW, to za chvíli vyzkoušíme a potom tady máme generaci 209 do faceliftu a v tomto autě je 4-válec, 1.8 dopovaná kompresorem. Zajímavostí modelu CLK je, že designově, když se podíváte na tu první generaci, tak vám bude připomínat masařku, což je Ečko, ale ten podvozek, ta platforma, tak pochází vlastně z menšího modelu z Cčka. Tak teď zrovna sedíme v té první generaci CLKčka. Je to 208, je to ta 3.2 spražená s tím automatem. Už když si sem do toho auta sednete, tak na vás dechne takový ten luxus. Jo? To auto stálo tenkrát nový nějakých 2,5 milionů. Máte tady multifunkční volant, tempomat, automat, digitální klimatizaci, paměťové sedačky, kožený s výhřevama, elektricky posuvný, což je super na tu dobu, na to, že to auto je nějakých 20 let starý. Tak v té době to musela být strašná pecka, jo, tohle to de facto byl takový manažerský sen, když jste stáhli střechu, a tak to musela být fakt jako brutální kára a lidi se za váma otáčeli. Co se týče jízdních vlastností tohohle auta, tak máte tady silný motor, je tam ta 3.2, 160 kW, takže máte docela v zásobě porci výkonu a nemáte problém s tímhle autem předjíždět. Nicméně to auto je spíš takový jako na rovinky, na pohodovou jízdu a dovedu si s tím představit nějaký výlet někam třeba do zahraničí, s tím bych jako asi neměl problém, ale určitě velká škoda jakoby tohle auto tahat někam na okruh, nějak s tím driftovat, blbnout s tím, jo, to auto prostě je dělaný jako klasický Mercedes, máte docela dost přeposilovaný volant, to řízení je takový jako ne gumový, je přesný, ale prostě jako přeposilovaný je fakt hodně, jo. A co bych tady ještě jako tak nějak vytknul, tak je ten podvozek, mohlo by se to trošku mít naklánět, to auto pořád jako do těch zatáček působí nejistě, on to dělá trošku i ten těžký motor na předku, ale jak říkám, to auto je spíš na takový to cestování, jo, přirovnal bych to takovým těm cestovním GTčkům. Před pár lety ceny tohohle auta byly na minimu, každý se toho bál, protože velký obsah, šestiválec, servis a tak dále. Nicméně dneska už se tohle auto stává takovým youngtimerem. Už tohle auto neseženete v dobrém stavu pod 150 tisíc. Myslím si, že hodně zajímavý je na tom ten šestiválec, ten bych tam určitě chtěl, hlavně u téhle staré generace. U toho nového by mi to tolik nevadilo,
ale tu starší generaci bych rozhodně chtěl se šestiválcem. Tak svedli jsme se s tou starší generací C208, ta měla velký atmosférický motor, tomu motoru nechyběl výkon, chtělo se mu do otáček, bohužel byl trošku těžší a do zatáček se tomu auto moc nechtělo, trošku to auto taky zabíjel automat, ale to vůbec nevadí, protože to auto dobře brzdilo a určitě v něm nemáte vypadat jako závodník, ale spíš jako takový frajer. My se dneska podíváme taky na tu novější generaci, C209, sice s tím nejslabším motorem, co to dělali, ale to si myslím vůbec nevadí. To auto je i tak krásný a my se na něj podíváme trošku zblízka. Už když tomu autu jdeme ze zadu, tak si můžeme všechno podobnosti s třídou E, ty světla vycházejí z Ečka, i když auto stále je na platformě třídy C, to znamená menší platforma. Auto už je uhlazenější, vypadá moderněji, zajímavý je tady ten chromovaný detail. Navíc tyhle si CLKčka už nejdálkový otevírání kufru, což se hodí, když tam chcete třeba hodit mrtvou tchyni v pytli, tak se nemusíte nějak složitě ohejbat, skládat, ale otevřete, hodíte. My tady máme mrtvou jenom kočku a naši skromnou natáčecí techniku. Tak se s tím autem trošku projedeme. Už když do toho auta vlastně to super je, že tady jsou ty automatický podavače pasu. Když vy vlastně tam srčíte klíček, dáte to do první polohy, tak vám tady sám zezadu přijede pás, takže se nemusíte nějak úplně vykrucovat. Jak jsme si řekli, tohle výbava avantgarde, takže to auto má de facto na tu dobu všechno, co to mohlo mít. Nemá to akorát kožený sedačky. Máme tady ale navigaci, multifunkci. Už tady je modernější, sportovnější pojatý ten interiér, i když to auto pořád jako není žádný sportovec. Třeba i ty budíky už jako vypadají hodně moderně. Veškeré informace o provozních kapalinách, rychlosti spotřeby máte přímo v tom budíku, takže ho máte přímo v tom zorném poli. Po nastartování tohle auta je v kabině celkem ticho. I když máme pod kapotou ten čtyřválec, je docela sametový, vyvážený a do té kabiny neproniká moc hluku. Trošku se s tím projedem a ty tady odsaď musím vycouvat. Dobrý je, že tady máte sklopní zadní opěradla přes tlačítko, takže potom tam krásně vidíte. Navíc ta grafika těch zadních parkovacích senzorů je zobrazená i tady vzadu na stropnici, což je super, že nemusíte koukat dopředu a zároveň couvat dozadu, že se fakt podíváte i do té stropnice a tam to vidíte. Zajímavostí CLKčka je absence B-sloupku, to znamená, že i u tady té verze, co má pevnou střechu, tak pokud stáhnete přední i zadní okna, tak máte vlastně celý ten interiér větraný, což je super v létě. Majitel říkal, že moc nepoužívání klimatizace, že to sem fičí fakt jako docela fest. A co se týče aerodynamického hluku, ten je pořešený taky docela dobře. Nicméně, čeho jsem si všiml já potom, tak nevýhoda je, pokud všechny ty okna stáhnete, tak když se vám sem jakoby dostane potom dost toho větru dovnitř, tak vám to trochu drnčí v opas, ale to je asi tím, že jako jsem trošku vyšší, kdyby tady seděl někdo trochu nižšího vzrůstu, tak mu to vůbec nevadí. Hlavním konkurentem tohoto auta je E46 česká coupé od BMW. Když tyhle dvě auta postavíme vedle sebe, tak tohle auto působí mnohem dospělej a designově mi přijde povedenější. Sice E46 česká působí víc agresivně a víc taková jako dosportovna, ale tohle auto je prostě elegantnější. Když srovnáme jízdní vlastnosti E46 česky a CLKčka, tak E46 česká je tvrdší, ale hůř žehlí nerovnosti. Tohle auto je trochu pohodlnější, líp žehlí ty nerovnosti, ale v zatáčkách je méně stáv oproti E46. Dobrý je, že tady máme manuální 6-stupňovou převodovku a kompresor pod kapotou. Pokud si zrychlit, tak ten kompresor tahá úplně od spoda a tahá de facto až do konce. Což si myslím, že je hodně suprový. Na to, že to je 1.8, tak to jede docela dobře. Zachovalý CLKčko koupíš kolem 200 000 korun. Za tu samou cenu si můžeš koupit třeba naftovou oktávku z roku 2009. Tak co si vybereš? Já bych si vzal tohle. Tak v tomhle videu jste mohli vidět tři pěkný Mercedesy. Mohli jste vidět obě CLKčka 190. Myslím si, že koupí nebo vlastnictvím jedno z těch aut určitě neprohloupíte a budete šťastný lidi.
C209 je krásná, CLKčka, nemají ten V-sloupek, máte z toho auta krásný periferní vidění. Ta 209 se dá sehnat něco kolem 230 tisíc, když je ve slušném stavu. To auto je designově nadčasový, dávám všechno, co od dnešního auta čekáte. Je to krásně vybavený. Když nemáte tolik peněz, kupte si starší generaci, to auto je určitě taky skvěle postavený. A pokud jste fajnšmekři, tak si kupte něco staršího, třeba tu 190, ta vám udělá taky dost radosti, sice se o to musíte trošinku starat, protože to starší auto je trošku náchylný. A na tu 190 se určitě podívám ještě v nějakém dalším videu, protože to auto taky má určitě něco do sebe.